Čau, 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 přátelé. Máme středu a čeká nás další tip z rubriky Jak prát. Dneska si povíme, jak se zbavit masných skvrn. A myslím si, že to bude hodně užitečné video. A než úplně začnu, tak jako vždycky opakuju. Pokud chcete jakýkoliv výrobek vyzkoušet, některý z těch, o kterých tady bude dneska řeč, tak se podívejte na moje webové stránky www.evzorky.cz a vyplňte formulář, že chcete zaslat vzorečky a já se vám velmi rychle ozvu a doladíme to. Pokud už si chcete některý z výrobků koupit výhodněji s dárečkami ode mě, tak mrkněte na popisek tohoto videa, najdete tam přesný jednoduchý postup. No a my jdeme na to. Jak se tedy zbavit různých masných skvrn na oblečení, které tam vzniknou například při smažení v kuchyni nebo od oleje z garáže, nebo to mohou být různé skvrny z masážních olejíčků, z kosmetiky, od mastného jídla a podobně. Určitě prostě mě dáte za pravdu, že se vám stalo nejméně jedenkrát, že po vyprání takového fleku ten flek na oblečení byl stále a potom už nešel ničím dolů. Co je důležité na začátek? Pokud máte oblečení s mastnými skvrnami, tak ho oddělte od ostatního oblečení v koši na prádlo a raději, vždycky je lepší u té mastné skvrny s ní začít bojovat hned, ještě před práním, nenechávat to jenom na té automatické pračce. Mastná skvrna má totiž svá specifika a většinu pracích prostředků na ní nepůsobí. A tady je důležité přemýšlet zdravým selským rozumem a uvědomit si, že na mastnou skvrnu je nejlepší něco na odmaštění. A co my máme doma všichni na odmaštění, tak jednak jsou to prostředky na mytí nádobí, kde na talířcích, hrncích a podobně máme velmi často problém s mastnotou. A takže stačí tuhle skvrnu potřít prostředkem na nádobí, anebo pokud znáte Euronu, nebo i když ji neznáte, tak já vám doporučuji úklidový prostředek, univerzální úklidový prostředek, který my euroňačky o něm víme, že je úžasný právě na jakoukoliv mastnotu, nejenom v domácnosti, na podlahách, na skříňkách, krásně ji dokáže zlikvidovat a může se vám právě hodit i na oblečení. Tak. Takže opravdu u té olejové skvrny vždycky platí, používejte na ní něco na odmaštění ještě předtím, než ji dáte do pračky vyprat. Vyhněte se praní těch prostředků přímo v pračce nebo v sušičce, protože některé skvrny se vyšší teplotou zafixují do toho vlákna, do oblečení, a tím si vlastně velmi zkomplikujete, někdy i znemožníte to případné jejich odstranění, už tam zkrátka mohou zůstat navždy. A pokud máte oblečení a objevíte mastnou skvrnu, tak postupujte takhle. Použijte samozřejmě nějaký ten prostředek na odmaštění, když na nádobí nebo univerzál, dejte ho na celou skvrnu, a zapracujte ho třeba starším zubním kartáčkem nebo houbičkou na nádobí. Pokud ta mastná skvrna protekla nebo prosákla i na rubovou stranu oblečení, tak naneste ten přípravek na odmaštění vlastně na tu druhou stranu a také zapracujte. Nechejte potom působit několik minut, několik desítek minut, nic se nestane, když bude působit delší dobu a potom propláchněte tu skvrnu teplou vodou. A můžete postup třeba zopakovat, můžete pro jistotu na něj nastříkat prévoš, což je sprej na skvrny a samozřejmě potom už běžně vyperete v pračce. Důležitý tip. Mastnou skvrnu nikdy neodstraňujte studenou vodou. Flek se nevyčistí a naopak může se třeba ještě zvětšit, můžou tam vzniknout různé mapy. Když už máte nějaké jako zaprané skvrny s vyschlými skvrnami, teda zaprané oblečení s vyschlými skvrnami,
tak můžete použít kartáček jemňoučky, něco jako pemzu, na který existuje tu kartáček na odstranění nečistot z povrchu, ale fakt velmi jemňouce, pozor na hedvábí, jemné tkaniny nebo na vyšivku, a nebo můžete použít třeba tupý nožík a manuálně zkusit tu stranu skvrnu odstranit. Další takový tip, pokud vám zůstávají skvrny, mastné skvrny, nestihli jste použít něco na odmaštění, tak ho můžete pokusit se odstranit ten flek žehličkou. Je to problém, který se vyžehlí mnohdy sám. A funguje to tak, že například třeba u voskovky, u vosku, od svíček a dalších mastných typů, tak vlastně na žehlíci prkno nebo na stůl, na kterém žehlíte, obložíte toto místo papírovými ubrousky nebo novinami nebo savým papírem a žehličku zapnete a tu skvrnu několikrát přes ten papír mezi plochu žehličky a oblečení dejte další vrstvu těch ubrousků a žehlete tak dlouho, dokud skvrna nezmizí. A ona opravdu velmi často tím teplem se nasákne právě do toho savého papíru nebo do papírových útěrek a podobně. A je důležité tohle i zopakovat, dokud prostě tam zbytky těch starších skvrn neodstraníme úplně. No a třetí tip na zapranou skvrnu, můžete samozřejmě vyzkoušet opět multifunkčního agenta z Eurony, kterého já velmi často v mých videích prezentuju a ukazuju, protože za mě on umí hotové zázraky právě na oblečení a na zapraných skvrnách. Ode mě dnes vše, mastno tě zdar, příští týden se těším u dalších tipů z rubriky Jak prát. Ahoj!